Ahoj, děti. Nyní začneme se stranou 24. Pustíme se nejprve do prvního cvičení. Otvírám, čteme zadání. Počítej. Co budeme počítat? Příklady na písemné sčítání a na písemné odčítání. Písemné sčítání si připomeneme na prvním příkladu 16 plus 2. Jak počítáme? Odzadu, od jednotek a vždycky ze spoda nahoru. U písemného sčítání při počítání říkáme plus. Tak jdeme na to. Od těch jednotek ze spoda nahoru. 2 plus 6 rovná se 8 zapisuji do sloupečku jednotek, přejdu k desítkám a zase ze spoda nahoru. Když tu není nic napsáno, jako kdyby tady byla nula, 0. 0 plus 1 rovná se 1. 16 plus 2 rovná se 18. Tak ještě jeden příklad. 21 plus 3. Počítáme od jednotek ze spoda nahoru a říkáme plus. 3 plus 1 rovná se 4, 0 plus 2 rovná se 2. 21 plus 3 rovná se 24. Rozumíme? Fajn. Nyní si připomeneme písemné odčítání. V čem je to stejné? ze zadu od jednotek a ze spoda nahoru, ale liší se to v té kouzelné větě. A kolik chybí do. Tak, jdeme na příklad 39 minus 4. 4 a kolik chybí do 9? 5. Přejdeme k desítkám. 0. A kolik chybí do 3? 3. 39 4 rovná se 35. Ještě jeden příklad. A kolik chybí do? Odčítáme. Od jednotek. Ze spoda nahoru. 2. A kolik chybí do 6? 4. 0. A kolik chybí do jedné? Jedna. 16 minus 2 rovná se 14. Zopakovali jsme si nebo připomenuli písemné sčítání a odčítání. Stačilo? Dobře, děkuji. Takže nyní přerušte video a dopočítejte jak sčítání, tak odčítání. Potom si při, spolu porovnáme řešení. Ano? Dejte se do práce. Výborně. Tak jdeme na to řešení. Tak podíváme se. 18, 24, ano, 35, 14. Tak, jdeme dál. Zkontrolujeme. 8 plus 0 rovná se 8, 0 plus 3 rovná se 3. Takže výsledek dalšího příkladu je 38. Odčítání. 3 a kolik chybí do 5. 2, 0 a kolik chybí do 5. 2. Výsledek 22. Zase sčítání. Střídám to, aby jsme si uvědomili, co tam říkáme. 7 plus 2 rovná se 9. 0 plus 2 rovná se 2. 29. Odčítání. A kolik chybí do 0? A kolik chybí do 0? 0. 5 a kolik chybí do 6? 1. Výsledek 10. Ještě sčítání. Sčítání plus 0 plus 0 rovná se 0. 4 plus 5 rovná se 9. Výsledek 90. Očítání. A kolik chybí do 5? A kolik chybí do 5? 0. 0. A kolik chybí do 3? 3. Tři. Výsledek 30. Zbývající dva příklady na sčítání výsledek 17 a 39, zbývající dva příklady na odčítání 22 a 20. Máte to správně? To jsem rád, ono na tom tak nic moc není.